Vladimirovi, rytíř protinožec. Sluneční drak. Sedm let jsem pátral po drakovi a teď konečně ochutnám krev DRH+, nejvzácnější a nejchutnější krevní skupinu. My chceme jíst! Vydržte! Nehysterčete mi tu! Ratatouille schavotnice! A dost si dovoluje kritizovat královskou tabuli. Krokodýl Dandy, veličenstvo, jsem hlídač draků. Ten váš prý tropí neplechu, tak vám nabízím pomoc. Tak, posaďte se u nás, sire Dandy, hlídač draků. Tady se zajímavé. O, ano, živě kudod. Rád bych ochutnal. No, je podezřelý. Koukni na ty zuby. Určitě je upír. Mimochodem, když mě zbavíte toho šupinatého plamenometu, možná si tím i zasloužíte ručku mojí dcery. Neodolatelný návrh, veličenstvo. Jakou pak má ta křeplka krevní skupinu? B+. Kvadl sablak. Moje pusinka není váš kousnutí. Nechoď, Melodino, neměla bys s ním být sama. Myslím, že je opír. Nenech se vysmát, hihi. To si opravdu myslíš, že bych pustil svou jedinou dceru o půlnoci někam ven s opírem? Žádné strachy. Jestli vás zarazily ty zuby, tak to je u nás doma běžná nestoba. Ne každý může být takový fršák jako ty, chlapče. Tak jo, hledám dobrovolníka. Já se hlásím, pane Dandy. Za nimi. Mám plán. Počkej na mě. Přesně tohle jsem hledal. Pojď sem, Harry. Už běží. Chlapče, nemáš pauzu. Posaď mrazák tamhle na tu větev. Hotovo, pane krokodýl. Tak rychle? Mám pro tebe další úkol. Jo, úkol pro opravdového genia tvého formátu. Ti vešelmi se chytají nejlíp na křehoučkou čerstvou návnadu, pěkně vyděšenou. Do toho dělej ovci. Se vždycky stahují k vodě. Drak nebude odlávat dlouho. Dokážu vám, že krokodýl Dandy je upír. Dej mu tohle. Česnek, fuj. Říkala jste proudí krev?
než ochutnáváš si splátkou DRH+. Pěkně, Melo. Nasadila si krk. Krk? Kde? Dandy draka? Ano, veličenstvo. Ha, odvezl si ho v mrazáku. Aha, kráča! Kríře! S pánem bohem, ty drilne jeden šupinata! Tak pověz, řekni mi, Lodino, ty jsi nechtěla odjet se Silem Dandym? Péči jsem pěkně u tebe, papa. Upír. Ale papa, to byl vtip. Upíři přece nejsou.